Čauky, čauky. Já mám za sebou návštěvu Beautiful and Slim na Petřinách. Je to salon, kde vlastně řešejí mimo jiné i kavitaci. A já, jelikož jsem prostě po 2 porodech a jsem bývalý sportovec, který i když chodí cvičit, tak prostě pořád mi nejde zhubnout a řeším nějaké věci, které prostě bych chtěla a pořád to nejde. Tak jsem navštívila ten salon a jsem totálně nadšená, protože po jedné jediné proceduře mám třeba na bříšku o 3 cm dole a nestalo mě to žádný úsilí, jenom jsem si poležela, bylo to strašně příjemný. Paní majitelka a její dcera jsou naprosto úžasný. Skvělá komunikace, člověk se cítí příjemně, i když by si mohl říct, že prostě, že tam ve spodním prádle a zrovna jako řeší nějaký partie, že by se musel stydět a vlastně tím, jak ona si s váma povídá a je to takový uvolněný, tak člověk jako ztratí úplně veškerý zábrany, vůbec na to nemyslí, je to naprostý relax, je to fajn a já odcházím strašně moc spokojená. Ještě jsem tady dostala takovýhle čajíček, který mám pít a který vlastně ještě postupně má uvolňovat nějaký ten tuk, který by měl odcházet z těla. Takže za mě po první návštěvě velká spokojenost a určitě tady nejsem naposled. Takže kdo chcete a řešíte něco takového jako já, tak určitě se tady zastavte.